Jako další týden mám indukci, tam už se teda nepředpokládá, že bych to opravil dneska. Akorát bych chtěl tak nějak zjistit, co je potřeba objednat a případně jestli to dokážou opravit, anebo jestli si mají koupit novou. Takže já tady začnu povolením těchto šesti Torxů. Je to bohužel větší než můj stůl, takže pro kameru už tady není místo. Tak budu dělat jen takový prostřihy, vždycky jak to dělám, jak se dostanu dovnitř, jak to budu proměřovat a tak. Abych trošku vysvětlil zapojení indukce, tak se jedná o dvoufázovou indukci a máme tady takto dva nezávislé bloky, každý na jednu fázi proti nuláku. Samozřejmě tady je společný filtr, který má takto tlumivky a kondenzátory, aby indukce nerušila rádio a nepouštěla do sítě nějaké vysoké frekvence. A samozřejmě se tyto fáze dají proklamovat a může to jít jenom na jednu fázi proti nuláku, akorát pak se nedají pouštět všechny plotínky najednou, protože by se tu fázi přetížily. Asi jste si všimli, že je to tady trošku ohořelé, a tak já si myslím, že tady tento IGBT transistor se prorazil. Tak vezmeme si pípák. A takto gate proti zemi. Že by? Aha, tak tento transistor vypadá v pořádku. A proražení vypadá tady tento. Tento je v pořádku. A tento vypadá taky v pořádku. Tady je poměrně malá šance, že by byly transistory vadné ve více blocích současně, ale když už to mám rozebrané, tak není problém si je změřit všechny. Jak jsou na tom pojistky? V pořádku, v pořádku. Ty skoro nikdy nezhoří. Už je to asi třetí nebo čtvrtá indukce, kterou opravuju. Vždycky tady byl nějaký zkrat a nikdy se nezhořela pojistka tady. Vždycky to vyhodí první jistič. Tak, teďka si dáme test diod a po orientačním měření zkratu si zkusíme nějaké přesnější měření. Takže mustek. Dáme takto plus na katodu a takto jedeme. Půl voltu, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. A tady by nemělo být nic. Tak mustek vypadá dobře. Zkusíme druhý můstek, to stejné, akorát zrcadlově. V pořádku, v pořádku, v pořádku. Tak, můstky jsou v pořádku. Co nám řeknou tranzistory? A tady máme nulu, jak jsem změřil pípákem, takže tenhle je určitě vadný. Tak tady bude asi nějaká dioda v tom budiči. Takže teďka víme jistě, že tento transistor je špatný a tento vypadá v pořádku. Každopádně, pokud ta nebude dát úplně přesný ekvivalent, tak vyměníme nejspíš oba v tomto páru, aby byly symetrické. K mému překvapení se mi i v českých končinách podařilo najít přesný typ transistoru a dokonce nebyl ani tak drahý, a tak jsem měl celou opravu zjednodušenou ohledání ekvivalentu. Já se teďka pokusím vycvaknout celou desku. Tak desku mám vytaženou obrácenou. A vypadá to tady u toho zdravého transistoru na nějaký špatný spoj, který začal dělat oblouky. A u toho vadného transistoru ten vypadá připájený dobře. Takže já se to pokusím očistit a zjistit rozsah škod a případně objednat nové transistory. Tak vadné transistory mám vytažené. Tak ty si ještě Danicovým ESR indikátorem projedu všechny elektrolyty a ostatní kondenzátory, abych zjistil, jestli jsou v pořádku, a nebo jestli už se vyplatí je taky vyměnit. Tak tento kondenzátor je v pořádku. Takže já si takto projdu všechny a budu si značit modrou a červenou fixou, který je v pořádku a který se mi zdá podezřelý. Ten podezřelý pak vypájím a změřím přesně na svém ESR metru, který měří přesně. Já jsem vyměnil pár IGBT transistorů. Jeden byl v pořádku, druhý byl spálený. Ale já si myslím, že tím, který byl v pořádku, tak taky prošel ten zkratový proud. A tím pádem si myslím, že je lepší z preventivních důvodů vyměnit oba, když jsou takto v páru. A následně jsem na spodní straně vyměnil asi 10 SMD součástek. Když se tady podíváme, tak tady jsou takové dva bloky, které ty transistory řídí. A tam byly vlastně dva bipolární transistory. A pak tam byly nějaké rezistory a kondenzátory. Tak já jsem několik těch rezistorů a transistorů vyměnil. U té indukce je výhoda, že tam jsou v podstatě čtyři stejné bloky, na každou plotínku jeden. A tím pádem se dají měřit hodnoty součástek a porovnávat. A když to má jinou hodnotu, tak víte, že to máte vyměnit. Takže teďka se zdá, že obě ty poloviny mají stejné hodnoty. A já akorát doufám, že tento integrovaný vod není špatný, že to přežil a zkusím to smontovat a mělo by to fungovat.
Jenom takový spoiler ze střižny, ten integrovaný obvod špatný samozřejmě byl. Tak všechno jsem podle svých popisků zapojil přesně, jak to bylo předtím, včetně termostatu. A ještě si nejsem jistý, že jsem dostatečně upozornil na to, že pokud jsou ty plotinky pokryty takovým bílým textilem, nebo nějakým takovým vláknem, takže to je poměrně křehké a poměrně náchylné na mechanické poškození. Takže je potřeba si na to dávat pozor. Já jsem si už u této plotinky celkem pozor dával, každopádně když jsem opravoval v první indukci, tak tam právě se mi to podařilo lehce natrhnout. Takže já to teďka vyzkouším a pokud to bude fungovat, tak ještě odtrhám ty svoje papírky a zašroubuju to. Jak už jsem vám prozradil, tak tato výměna nepomohla a bylo potřeba ještě objednat a počkat na gate driver. Takže já jsem udělal to, že jsem vykuchal vadné tranzistory, aby deska nevyhazovala pojistky a následně jsem ji vrátil a deska byla používána pouze na 3 plotínky a až mi byl doručen nový gate driver, tak jsem si pro desku opět přijel, rozbral jsem ji znova a zde můžete vidět pokračování opravy. Takže v indukci jsem kromě IGBT tranzistorů vyměnil ještě gate driver a pár dalších tranzistorů a odporů a zdá se, že to funguje. Tady se mi teďka už skoro vaří voda. Zatím to mám teda přes žárovku s obrovským expandérem. Takže já tam teď to vrátím všechny ty šroubky a snad to pojede i na 3 fáze. Tak já jsem to ještě rozebral, abych to důkladně všechno zašrouboval, ty šroubky, které jsem nám nedal pro účely testu. A takže se jdem podívat, co jsem tam udělal. Takže tady v té jedné větvi jsem vyměnil 2 IGBT tranzistory a pak jsem tady vyměnil vlastně skoro všechny ty SMD součástky v tomhle bloku, hlavně teda tenhle gate driver a pak ještě ty rezistory a tranzistory tady. A tady u té indukce je hodně výhodné to, že se dá opisovat takzvaně. Že tady máte vlastně 4 stejné bloky a tím pádem já jsem vlastně tady si obsal, jaký tam gate driver. Měřil jsem si vlastně diodovým testem odpory mezi jednotlivými pinama, respektive úbytky napětí mezi jednotlivými piny. A tím pádem, když o tom gate driveru vůbec nic nevím, tak jsem zjistil, že prostě tady byl jiný úbytek než tady. A tím pádem mě došlo, že ho musím vyměnit. A tak jsem vyměnil gate driver, pořád to nefungovalo. A IGBTčka byly v pořádku. No a pak mě teprve napadlo vypájet ty IGBTčka a vyzkoušet si je na zdroj, jestli fungujou. A zjistil jsem, že to jedno IGBTčko sice nebylo zkratované, ale vůbec nespínalo, takže bylo přerušené a tím pádem to taky nemohlo fungovat. Tak jsem ho teda vyměnil a krásně to funguje.